Jsme na středním odborném učilišti ve Velkém Újezdě. Právě tady probíhá kurz pilotního ověřování vazačské práce v rámci projektu UNIF 3. Jeho cílem je získání profesních kvalifikací frekventantů, kteří si chtějí doplnit své dosavadní vzdělání dalším studiem. Dá se říci, že jsou zde zastoupeny nejrůznější věkové kategorie, od 20 až po důchodový věk. Zájem o absolvování kurzu byl velký. Původně jsme chtěli získat 8 zájemců, nakonec se kurz naplnil téměř dvojnásobně. A co je velmi překvapivé, tak přestože trval kurz 2 měsíce, každou sobotu, tak účast byla téměř 100%. Žádné slavnostnější příležitosti se neobejdou bez květin, neboť je máme od nepaměti spojeny s krásou, láskou a přátelstvím. A náplní kurzu je osvojení si celé škály vazačských dovedností, ať už se jedná o zhotovení svatebních kytic, aranžování květin do vás a vytváření adventních nebo vánočních vazeb. Zde zase je možné dneska kopírovat buď to tu klasiku, anebo moderní trendy. A to už záleželo na každém těch frekventantů, což nás velmi překvapilo, jak může být kreativní přístup a stvárnění to, jak má nebo nemá vypadat adventní třeba vazba. Jaký měli jednotliví frekventanti motiv pro to, aby kurz absolvovali? Pro některé to bylo jenom rozšíření nějakých svých profesních dovedností, které si chtějí oprášit, ať už pro doma nebo pro nějaké amatérské použití. Část frekventantů to chce použít ve své současné profesi, což byl problém třeba několika vyučujících na mateřských nebo základních školách, aby dále rozvíjeli kreativitu žáků. No a u některých je to i motivováno tím, že již v tomto oboru pracují a chtěli si vlastně doplnit a získat potvrzení toho vzdělání, případně těch dovedností a kompetencí, které už mají. Vazačské dovednosti mají tu výhodu, že je možné jich využít nejen v zaměstnání, ale všichni frekventanti počítají s tím, že budou různými květinovými variacemi zkrášlovat své domovy. Překvapilo nás, že jedním ze zájemců byl samozřejmě také muž. Byli jsme velmi zvědaví, jak bude přistupovat k těmto vazačským pracem. Musíme říct, že jeho vnímání estetiky je zásadně rozlišné od ženské, ale v každém případě velmi obohacující. V každém případě každý výrobek byl jiný, ale u něj byl vždycky ten pohled rozdílný, ale překvapující. Cítím se tady příjemně, můžeme si hrát s kytkama, kolektiv je v pohodě. Pití máme, všechno máme postaráno o nás. Že příjemná zábava na víkend. Sešli jsme se i taková, myslím, dobrá partie, že jsme si poradili, dozvěděli jsme se spoustu nových věcí, třeba já konkrétně, co jsem třeba nevěděla, co mám, jak mám kombinovat některé květiny dohromady a tak. Prostě já jsem spokojená. Zkušenosti, které v průběhu 2měsíčního kurzu získali, se snažili všichni frekventanti uplatnit při závěrečných vazačských pracích. Bylo potřeba přesně se držet zadání, ale fantazii se meze nekladly. Já jsem měla v zadání vyrobit nebo uvázat převislou svadební kytici pro nevěstu, která bude vyšší postavy, bude tmavovlasá, bude mít bílé dlouhé šaty. Takže vzhledem k tomu, že to bylo pro brunetku, tak jsem zvolila trošku takové výraznější barvy, které si může dovolit. A sama jsem si to pojala, jako že ta svatba bude někdy na podzim, takže jsem tam dala i nějaké plody, aby to trošku oživilo, byla netradiční. A jak dopadlo hodnocení úsilí frekventantů? Jaký názor na jejich vazačské dovednosti měli pedagogové? Zadání jste měli, aby byl svícen trojúhelníkový, chvojový, čili tvar je splněný, dozdobení. Měli jste 2 svíčky, ty tam jsou splněny, moc se mi líbí třeba to vyzvednutí tady tou kerií, jo, že jste to ještě vyzvedla, že jinak by ten svícenek byl hodně nízký. Tím, že jste to takhle pozvedla, je to pěkný. Moc se mi líbí vaše svatební kytka. Je krásná, kulatá, použil jste tady spoustu pěkného materiálu, opravdu barevně sladěná. Pro nevěstu si myslím, že úplně nádherná. Krásná, bohatá manžeta listová, i to protažení tady těma dlouhýma tenkýma lístečkama, moc pěkná. Ráda bych vám všem poděkovala za to, že jste to tak všichni pěkně zvládli. Že jste splnili všechny úkoly, které jste měli zadány, splnili jste je podle stanovených podmínek, které jsme vám zadali, které jsme vám stanovili. Když se zkombinují šikovné ruce s fantazií a k tomu se přidají potřebné vědomosti, tak jsou na světě výtvory, které vzbuzují obdiv.